Na světě existuje celá řada receptů a i způsobů, jak dusit maso a zeleninu společně. Někdy se přidávají houby, někdy vzácné koření a podobně. Já jsem vybral velice jednoduchý recept. Dá se říct, že je takový až mezinárodní a tenhle ten recept má samozřejmě mnoho možností, jak ho obohatit. Sledujte, jak to uděláme v případě krůtích stehýnek. Teď jenom rozpálíme tady ten náš hrnec, olej a první, co provedeme, je, že dáme opékat ty kousky masa, nebo v našem případě jsou to spodní stehínka. Osolíme a v zásadě nic dalšího není třeba dělat, protože chutě a vůně toho pokrmu budou jak z toho masa, tak zároveň, které se uvaří v páře. Ale ta pára bude zeleninová, ta bude plná zeleniny, takže opravdu vznikne takový, řekl bych přímo famózní pokrm, který je velice jemný, ale velice chutný. Tak, protože to přece jen trošku prská, to jenom takhle lehce zakryjeme a co chvíli obrátíme a mezi tím si můžeme nakrájet zeleninu, která je nedílnou součástí. V našem případě jsem tady připravil řapíkatý celer, trochu kapusty, květák, mrkev, jarní cibulku, ale budete-li mít doma, můžete vedle dýně Hokkaido, kterou já mám taky, přidat ještě kousek cukety nebo fazolové lůsky a další zeleninu. To opravdu záleží jen a jenom na vás a taky na chutích, které máte, anebo možnostech, které vám nabízí vaše zahrada nebo váš zelinář. Tak, zelenina připravená. Maso přibližně tak čtvrt hodinku, něco přes 15 minut, krásně se zatahlo, tak teď už jenom malinko podlejem, tady v tom případě je to voda, kdybych dělal jenom zeleninové, takovouhle směs, takovou dušenou zeleninu, tak bych tam přidal samozřejmě radši nějaký zeleninový vývar, teď trošku toho bylinkového koření, no a všechno v podstatě zasypu tou zeleninou, takže ten recept je jednoduchý. Ve Francii tomu říkají casserole a někdy to maso je opečené, někdy ho opékají, dávají návrh na tu zeleninu a pečou ho ze shora. Prostě jsou různé způsoby přípravy a samozřejmě i tady by se dalo použít takzvané pomalé vaření. To znamená jednoduché přepnutí a tahle ta zeleninka a maso by se připravovalo, řekněme 5-6 hodin na nějakých necelých 80 stupňů. A samozřejmě mělo by to jinou kvalitu, protože ta šetrná úprava je velice zajímavá a dnes i ze zdravotních důvodů doporučovaná. Já si ale nemůžu pomoct, za čtvrt hodinku budeme mít nádherné, dušené, předpečené a dušené maso s báječnou zeleninou. Nakonec do toho přijde teď v tomhle případě ještě porcička másla, aby se to všechno uhladilo. No a necháme pracovat tady ten multifunkční zázrak, který slouží v kuchyni a běhá jak hodinky. To mám vyzkoušené. Takže tlakové vaření. A 35 je tady v tom případě moc, tak mu ubereme na nějakých už zmiňovaných 15-16 minut. No a prosím, můžeme začít. No, teď mě napadá, my k tomu nemáme žádnou přílohu, mohli bychom do toho nakrájet nějaké malé brambory, ale uděláme to stejně, jak činím nejčastěji. To znamená, že souběžně s tím připravíme i přílohu. K tomuhle, myslím, každému budou chutnat brambory. Nakrájím je jenom na takové drobné kousíčky, protože to je asi nejpraktičtější co do té délky vaření. A já jsem zkoušel vařit je v páře, jenom jako v drátěném košíku, ale nebyly ty brambory tak dobré a tak jako ideální, jako když je uvařím klasicky, to znamená zalité vodou, osolené. Tak, tady se nám to krásně už dusí a my tam takhle si přihrajeme trošičku, ještě ohřejeme, jak se říká, polívčičku s bramborama a vzhledem k tomu, že máme celý oběd v jednom hrnci a ten hrnec se sám pohlídá, tak si můžeme klidně jít přečíst noviny nebo kouknout, co je nového na internetu. Po 15 minutách
tlakového vaření to máme hotové. Aspoň si myslím, brambory by měly být vařené. Ano, perfektně. Takže ty dáme stranou a pod nimi máme doslova poklad, protože ta kruta s tou zeleninou, no to je báječné. Kdo má rád chutě nebo jídla, která mají plnou chuť, tak tohle to je přesně ten typ. Ještě tedy podle toho správného receptu bychom to měli malilinko požehnat smetanou. I když ten samotná ta vydušenina, takový ten vývar, který tady vzniknul, je sám o sobě silný. Tak. Ta zelenina, ta je udělaná, jak se říká, durch, to znamená opravdu je měkká. A myslím si, že to je ideální pro všechny, kdo ji mají rádi. Tak. No a aby jsme to doladili, tak samozřejmě nesmíme zapomenout trošku brambor, trošku kysané smetany, to je takový můj tajný favorit, tato všechno ještě uhladí a ještě chuťově polepší. A nakonec ještě takhle pár výhonků, řeřichy, to je takový peprný prvek do téhleté celé kompozice. No, co říkáte, nemáte na to chuť? Já tedy ano. Tak dobrou chuť.